Bylo to první utkání po pauze vítězné, jak bys ho charakterizoval? Už je těžké, no vždycky po té pauze, když se člověk do toho dostane, tak to chvíli trvá, ale myslím si, že jsme dobře vletěli v první třetině a pak to šlo trošku dolů, ale dotáhli jsme do vítězného konce, což se vždycky počítá a tři body zůstali doma. Je to o to cennější, že to nebylo jednoznačné a museli jste bojovat až do konce? Samozřejmě, vždycky člověk z toho víc váží, ale konec konců prostě jsou to tři body, kdyby jsme vyhráli 2-1, i kdyby to bylo 9-1, že? Takže je to jedno, ale jsme rádi, jsme vyhráli tady před parádní kulisou. První gol Luboš Horký, druhý Tomáš Kundrátek, myslíš, že kluci, co byli na repre, byli rozehranější, že jim to pomohlo? Nevím, těžko říct, ale určitě Kundrec má parádní střelu, takže když vystřelí, tak je to vždycky velká šance, že dá gol, to samé Luboš. Oba dva jsou to výborní střelci a zaplať pánbůh, tam padá a doufám, že bude i nadále. Jestli ty jsi na repre byl taky, tak jaký pro tebe bylo naskočit do toho extraligového tempa po tom reprezentačním? Tak on vždycky, když je člověk na repre, tak je to lepší, protože zůstane v tom hokejovém tempu a nevypadne z toho, takže to je vždycky pozitivní. A myslím si, že rychlostně a tak ta extraliga je prostě kvalitní soutěž, takže ty rozdíly nejsou veliké tam.